Nacházíme se na poloostrově Yucatán. Přede mnou je 14 soutěžících. 1000 kilometrů od nejbližší civilizace. Budou muset tito lidé přežít 21 dní v yukatanské džungli. Jsou odkázáni pouze sami na sebe. Kdo z nich se stane posledním přeživším? Nyní se můžete odebrat do svých táborů. Pěkná pláž. Tamhle vidím jeskyni. Pojďme se to podívat. Koukneme. No. Na přespaní, když bude pršet, já myslím, že je dobrá. Jo. To jo. Asi na to vyrobi nějaké věci. Krumpáče, můžeme si potom natěžit. No dobré, a do Morulus my jdeme někde najít kameny. Ty natěž někde dřevo, a my jdeme někde najít kameny, aby jsme mohli si udělat kamenné nástroje. Když tak křič, když uvidíš nějaké kameny. Kde se? Prostě když nepůjdou, tak smůla. Já Pojďme jsem dál. tady, A když půjdou tady jsem. prostě, já nevím, když půjdou na kmeno... Já, ty jo, kde se ztratil? Seka strašně. Tady jsem, do Morulu za mnou. Tady, za tebou, za tebou, za tebou. Když půjdu na kmenovku, tak nebudu. Já... Tak už mám hodně kamene. Takže se mám- vrátím. Mám tak 30 dřev. Já mám 45, takže jdu do toho, tam udělám všem to, no, dřevo, Pepa, jsem za tebou přímo. Pojď už jdeme, můžeme jít za chvíli. Potom, nebo mi hodit jedno aspoň dřevo, až můžu udělat až můžu udělat kreativ. No ale to bude stačit teďka. Jenom abych mohl zřebit ten kreativ table, nebo jak jsem říkal. No tak, Pepa, tady máš. Jo? No, do Morulu si máš tady. Dobrá práce. No já mám taky a Dík. teďka si nevím, měli jsme se měli vyspat, nebo já nevím, co budeme dělat. Jakože stavět večer, nevím. A nebo tak můžeme zkusit postavit nějaký ten příbytek, ne tak. No, Nevím. něco málo můžeme stihnout. No tak můžeme, tak já nevím, asi z těch zabrat, kdybych to zkusil. Nebo tak já nevím, jakože jak přístřešek si zrobit. Potom budu, nevím, nebo jak chcete. Chcete, Taky nevím. Nevím, no. tak, nevím. To si děláme. Ano, my si můžeme postavit taky dům, taky domeček. Tak jako chcete nějaký velký dům, nebo jako taky střední, nebo taky přístřešek. Nevím, co chcete. Hej, Tak- něco vyber. To je Já jsem, dobré. já jsem si vzal 4 jabka, jestli to nevadí. Už se dám. Ten byt pěkně rysuje. Já myslím, že to má hezké, ten dům. Jakože tak. Mám už jít? Jo, jestli máš hodně dřeva, tak pojď. Kolik tak chceš? Jakože toho džunglového, jakože tak já nevím, kolik máš? Toho džunglového, toho takového toho. Počkej.
A jaký je rozdíl mezi tím džunglovým? No tak jakože to vypadá jinak. A jak už máme postavený ten začátek tak já bych to nechtěl nějak kazit. Jako, dávat to jinak. Aha, já nevím, ale který je. No prostě ten tmavší taky. Nebo kterého máš který prostě. To je jedno. Kolik máš kterého? Jednoho mám 40 a druhého 10. Tak to nevím. O, fakt je to kočka. Ty vole. Se bojím. Když mě kousne. Musíme nějak kde nazbírat písek. No tak, pocity mám z toho dobré, je to fajn hra. Spojení Minecraftu a Survivoru je vážně dobrý nápad. Práci v táboře jsme si rozdělili, já nevím, asi si připadám jak by stavitel. Ale tak jakože pracujeme všichni všechno sbíráme. Většinou rozhoduju já. Všem. Ale jako se souhlasem, to samozřejmě. A tak jako všichni makáme. A už máme přistavený přístřešek a šli jsme jeskyni. Jo, Pepo, podívej se. Dobrá jsme postavili. práce. Jo, děkuju. Tak už jsme osvětlili i tu, tu, jak se tomu říká, jeskyni. Jeskyní. A teďka jdeme na dřevo, protože nám chybí ještě na střechu. Tak můžeme vyrazit. Kurva, teď mi nic Bacha! nedáš. Dostal jsem to. Ty vole, Co já to taky. bylo? Zombík, ne? No tak já teda půjdu nasekat nějaký dřevo, berete? Tak nic Jo, nejde. půjdu s tebou. Můžu, Tak- OK, sekira je v truhle. Můžu něco nakutat? Abych šel kutat klidně. Jo, tak já jdu pro nějaký to dříví teda. Tak to Já jdu s tebou, Míšo. Můžu jít Kdo jde nakutat? se mnou? Můžu jít kutat? Stream Runner jde se mnou? Krompáč mám zrovna u sebe, tak jestli chceš, tak já tě ho tady hodím. S Míšou valím dřevo. Jo, tady. Kabo. Tak jo, házím free pick tady před tu truhlu. Jo, díky. Když tak to všechno dávej do té truhly. Nekutám nějaký kobl a přijdu. Jo, dal jsem ještě 2 sekery do té truhly. Dík, super. Crafting table, jde se hej lidi, mám železo. Super. Super! Mám tři semínka. Mám nějaký železo, mám ho hodit do pece? Stream Jo, Runner. jo. Jo? A- Nejdeme postavit přístřešek? Co uděláme nejdřív? Jo, Krompáče půjdem. nebo Z plnění čeho pro a kde? nás? To se musíme ještě domluvit. Já bych ho postavila přesně tam, kde teď jsi. Taky jsem si myslel, když jsem tady vymátil ty stromy. No, že to tady ale bylo dobré. není to Sorry, ale špatné, v tak peci na se teďkon dělá uhlí, takže musím chvilku počkat. Stačí nám ze dřeva přístřešek, nebo budeme chtít něco speciálního jako skápolu nebo tak? A já bych začala asi se dřevem, nevím co Já myslím, ostatní. že je to nejjednodušší a... Tak nasekáme ještě nějaké dřevo a Mám jabko. Jo? Chtělo Jo, by tak to to minimálně uděláme. takovou Já tu jsem klasickou na stavbu ze zatím. dřeva, při nejhorším z hlíny, no. jo, nasekáme Tak to ještě udělejte. nějaké dřevo. Dřeva je Já dost. Já si jdu ještě na sekeru. Já si Kolik jdu mám teď vzít, udělat torčku do semí- té jeskyně, abych mohl nakutat víc železa. Tak Minecraft jsem hraju už teprve takových 6 dní a začalo mě to bavit a co se týče toho, že jsou tady nejstarší, tak si připadám trochu takové směšně jako učitelka v mateřské školce, někdy když začnou
tím vyvádět. No, je to zajímavé, bude to ještě větší zábava. Tak já si začnu stavit pomalu obydlí. Jdu pomoct. Jsem tady taky, kde ho teda chcete postavit? Přímo u pláže? To Štarik bych to. Tady Hodil. začneme, jo, Míšo. Tady kde je Míša. Já tě nevidím, tyjo. Tady už Já. jsem začala stavit. Já jsem Nevím, si jak to- dlouhé to chcete. Já našel kmenovou poštu. A to je asi už jste našli. Já ne, hele, ale asi bude někde u vlajky, ne? Máme tady psa. Good idea. Jo, hele, tady vidím to políčko, dobře, dobře. Víte, co by bylo dobrý, kdyby tady byla někde skrytá imunita. To se nestane. Sakra! Když Jak ty to velké děláte bude? Exile Island, tak to nebude. Něco jako Russell Hands. No předpokládáme, poslouchej. Je to Survivor, že jo, nikdy nevíš. Kdo mi sem hodil ten blok přímo v cestě? Hotovo. Mám 2 jabka, 11 saplingů a 10 písků. Hodil jsem to do V truhle máte když tak nějaký kabel. Hele, torčky. Kdo tady má ten dům? Mám u sebe 4, do domu. Tak co, jako takhle to bude velký, nebo ještě to rozšíříme? Já bych to nechala asi takhle. Já bych to a už takhle půjdem nechal, mně to přijde nahoru. akorát. Jo. No, Tak jo. to stačí. Tak to nemusí dělat nějak special velký. Hele, už se stmíváte, že viděl jsem tady nějaký creepery, takže tady jsou 100% monstry. Tak si udělejte meče. Míšo, bacha, za rohem zombie. Je u mě! Kde? Hlavně mám uhlí. Ani. A mě útočí! To hlavně jste torče, umláťme ho. Nemám meč! Jsem neozbrojený. Už je mrtvé, díky. Hele, Pěkně. našel jsem iron. Hele, Tam vyrostů... uhlí. Další! To prdele, to. Co to bude? Jdu se podívat na stromovou poštu. Jo, Kdo tam jde? u nich. Kdo tam jde? Já Tom. A kde seš? Jo, já jdu s tebou. Dobře. Creeper, čekám vedle toho, Já jsem vedle tebe. Už tě za tebe. vidím. Jo. U nich bouchl creeper a oni 2 zemřeli. To zamrzí. No je možná. Email! O odměnu budeš hrát, stačí jenom skákat rád. Vítejte na první soutěži o odměnu. Vaším úkolem je přeskákat skákačky, dojít k dispenzerům, zmáčknout tlačítko, skočit pro blok, který vypadne do vody, vrátit se a umístit ho sem. Chcete vědět, o co se hraje? Jasně. Ano. Ano. Mapu, kompas a jedno spavnovací vejte na slepicu. Juchu. Jste Vole, to musím dát. trosečníci připraveni? Jděte! To ne. Dobrý, je. Jej, jsi na tom dobře. Pěkně, Viruse. Dobrý. Prči. Sakra. Pojď. Je. Pojď. A to zkus ještě jednou. Jo, Díru. zkus to. Dáš. To dáš. Dobře, ty. Dobře. Dobrý, pokračuj. Pěkně. Co to bylo za lagy, ty vole? To nevím, kde to je. Zrychli. Pojď zpátky, virus. Běž. Teď to zkusím já. Jo, zkus to Steam Runner. Jo, dobře. OK, to dáš. Jo, běž. No, musí skočit do vody. Sak. Mám to zkusit teďka já zase? No, rychle, vylez. Ale mám to zkusit já Steam Runner? Jo, jdi.
Ne, musíš vylézt do toho oddělení na tu trávu. To jsou fakt hrozné lagy. Marťa, zkusíš to? Jo, jo. Pojď. Sakra. Teďka já nebo Steve Runner? Já to jdu. OK, tak potom... Nevadí, škoda. Pojď znova. Dorme, zas tam Pojď, skoč, jo? pojď. Tím. Ne, teďka už můžu znova. Co to bylo? Jo, vlastně můžeš, sorry. Tak hele, teďka jdu já s tím Runner, OK? Makajte. Ty vole. Rovnou vylez na ten žebřík, ne? Aha, jo, mám vlastně. Kolik oni to mají? Oni mají zatím jedno. Dobrý den, pojď, vyrůst. Pojď, už tam budeš, pojď. Dobrý. Very nice. Dobrý. Super. Ty vole! Škoda. Super, máme jednu ktku. Kdo jde Nice. Pojď rychle zpátky. Jo, S jdu tím Steve Runner. Runner, teďka jdeš ty okamžitý Jo. nasazení. Pojď, týme. Jo, to dáš Steve. Já si klepu. Pojďte, doháníme. To dáš Steve Runner, pojď, teď to jdu zkusit já. Jsme na konci stejně. No už tam jsi znova. Pěkný. Skvělé. No Dobrá, a dobrá. to zasprintuje. Sakra. Tak mám to zkusit ještě jednou? Nebo jdeš ty Steam Runner? Já to zkusím No, na Pepa, připrav se. Dorme, tak tam Skočí do skoč, vody. ne? Běž. Steam, Tak Dorm zase Pepa, jde, v běž pohodě. Pepa, běž Pepa. No, brchl, Pepa. Pohoda, ne? kolik už oni mají? 2, doprčit, musíš fakt. Verosi, připrav se. Můžu to zkusit potom já? Pojď, Bulldog. To dáme, Bulldog, palanguje. Dobrý, už tam seš. To dáš? Pojď. Jo. Dobře. To dáš. Pěkný. Pojď. Super. Super, máme prostřední blok. Teďka už jenom ten úplně nejblíž k tomu, jak skáčeš. Hej, ale já už jsem Zkusit? to vyhrál, takže už se nemusíte ani snažit. Cože, oni už to vyhráli? No, Jo. na No, ještě ne, ale tak Pojď, nebo já jdu. to sakra. Je to Palem tam? vyhrává Prčic. odměnu. dobrá práce. Jo, pěkně, Prčic, Bulldog. Gratulujeme. Imunitu. co? Imunitu vyhrál. Oh, ty vole, jsem mal nervy jak svině. Hele, sorry lidi. Dobrý, Jakmile se nesi vrátíte dva. do tábora, odměna tam na vás bude čekat. Tak o té výzvě si myslím, že na první výzvu to bylo docela dobrý. Jo, jako mohli jsme to dát, no, já to tam párkrát posral, párkrát jsem tam spadnul. Jo, ale zase tolik jsme toho nestratili, přece jenom postel dostali oba dva kmeny, takže to zase takový rozdíl není. Ten kompas, mapa a vejce, to za tolik jako podle mě není, za tolik jsme je nestratili.